kuta anime, kuta anime! Poslouchejte, tam nahoře u toho stromu vás vystřídáme, tady s Vencou a s Výškem. Jedeme, jedeme, jedeme. Můžeme se aspoň vydýchat, doteraz jsme tlačili my. Počkajte, stojte. Ta cesta je posiata kamienkami. Preto nám to jde tak ťažko. Ale Janší má pravdu. Ty kamínky trsut vždycky o kousek zbrzdí a tím přicházíme třeba i o 20% energie. Zaujímavá teoria. A teraz čo, máme jít před vami a ty mikrokamínky vám odhadzovat? No to by nebyl nejhorší nápad. Vidíte to, čo já? Dobrý den, teta. Dobrý. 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 Odkiaľ jste se vyrojili? No, chceme se spýtať, či byste byli taká zlatá a požičali nám tu metlu. Koukáte, jak to Ondrovi pálí. My by sme vám ju hneď zajtra vrátili. No. Ale čo? A do zajtra budem zametať s čím? Máme nejaký prachy? No, ja som nebral. Ani ja. Brácho, ty si zbral. No videl som ťa. To ja? No. Hádam, nechceš od Laca, aby niečo platil. On taký skrblík. Ale Lili, nehovor tak o Lacovi. A vy doma môžete? To ja skrblík? Mě neštvete vy dva. Pohodě, paní. Kolik chcete za to koště? 5 €. Kolik? 5. Laco, my tu metlu potřebujeme. No. Laco. Laco. Dobře, no. Laco. Aha. Počkejte, ale já mám nejmenší jenom 10. Ale já vám nemám vydať. Tu je další metla. No, tak za těch 10 budete mít 2. No, no. Dobře, no tak si to vemte, drobný si nechte. Yes, yes, super. Prdele, to byl kšeft. Bába prolhana.